třeba, no. Mám takový vtibroku, raz, dva, tři. Čup. Mám tě. Tebe taky. Peťo, ty jsi to ještě nedělal. Zahraj děvku z Perlovky. Přemýšlí, chvilka napětí. A já budu hulí. Kdybych to udělal? Já jsem lesegra, víš, brácho. Počkej, já bych to udělal. Jsem nějaký opilý. Ty to bude tak dlouhé video, tyjo. 50 minut, už to trvá. Jo? Než to shledneme. A zbývá tam posledních 39. Ty vole. To mi nevíde. To mi nevíde. To by bylo moc nadlouho. Kde děvku? Jdeme otevřít hubu. Ale budeš se mnou bolet páku. Ne, nejde to. Boty. Nebo dvě. Dává dvě boty pod stolem. Ano, důkaz, dvě boty tam jsou. Je to pravda, já jsem to zkontroloval. La. Zkontroloval la la la. Kdo jsme se ještě ptali? Jaký? A mám tě. No. Jo? No. Otázku. Prosím tě, odpověz na jednu otázku. Jaký je tvůj tajný sexuální sen? Ty vole, to kdybych si vzpomněl, já jim občas mám. Já jim mám taky, ale... Jaký je tvůj tajný? Kdyby jsi nikdy nikomu nechtěl říct, tak nám řekni. Mě nedojde, jo? Tajný nemám žádný, jo. Oni už taky mají nějaký tajný sexuální sen spolu. Ale. Kam pak, pojď sem, kam utíkáš, mám tě. Mám tě. Jo, mohl bys, no, něco donést. Jo, ale jo. Má, už jsi vzpomněl. Čo? Sexky a ruk nightly. Co? Sexky a ruk nightly. Co říkal? Neslyšel? Tak. Neslyšel, já jsem holka. Ne, už si můžu sednout, to není možné. Nemůžeš si sednout, já si sednout. Nechcu. To je zvoříško. Bařevi. Jo, jak včera, Michal. Jsme dojeli k němu a že... Moňo, dej si čokoládu, ona si kusila na tom slivovice. Tak a mám tě. Proč jíš? Už to nebudem hrát. Vše opatrně. Tivo, to už se mi dlouho nestalo. Co? Už jsem dlouho neseděl vedle dvou ženských. Já nejsem ženská. Jsi? Já jsem brachá. Původně. Ty jsi teplá už. To nevadí. Tak jo, Mišo. Dobré. Kurva, však neklepej po něm. On za to nemůže. Ty to ještě vajpám. Jo? S kým s přítomným si to chci hrozná? Ježiši. Mám tě, očička. Zdeně dokumentuje, že? Ano, slyším, vidím. Nevím. Co to máš? Žlutí paňáci. Jo? A tak zkusíme jednoho paňáce. Ne, tady odpověď. Zdeně odpověď, se mnou. Jasně. Jo. S bráchou. Ukaž, důkazuje to. Brácha, jak jsi červená. Dá se, jak jsi červená. To už bylo, tak přeskočím panáky. Chci se radím do panáka. Ne. Zeptej se, řekni Michalovi. Jo, já si dám panáka, jo?
Zeptej se na cokoliv libovolného hráč. To je divné. No, jak není to nejhorší. Zeptej se mě. O to vím všechno, když jsi ty. Já. Tam se libovolného hráča. A já už vím koho. Mám tě. Otoč hlavu. Tak, dej se. A já se ptám tebe. Jak dlouho trval tvůj nejkratší sex? Nejkratší? Nebo nejdelší? Nejdelší asi 4 hodiny. A? Mhm. No však pak se nemohl ty vole, myslím, 2 dny chodit. Co jsem se vám pro peníze? Co? Jsem se ještě rozviděl, že byla nymfomanka. A to mě řekla až po 4 hodinách. Já? Brácha, ne? Musím brát nějaký doping, ne? Ne. Ne, to se dá. Co? Kdy jsi to poprvé dělal? Báro, ty jsi to neskoušela ještě 4 hodiny? Když jsem si to dělal sám. Jsi to nevydržel, de fakt. Mm. Jak ty to můžeš vědět? Naposledy tak před půl hodinou. Kdy jsi to poprvé dělal sám? Ale ty jsi byl už vlastně já, že? Mm. Já to mám vědět, když jsi to dělal sám. Kdy jsi to dělala sama? Ne, když jsi to dělal ty. Že jo, ale tak to bude logicky asi stejná, ne, když jsme sourozenci. To už bylo hodně dávno. Tak to rozpitvej. Tak já nevím. Jak to mám vidět, když jsi to dělal sám? Poslouchaj. Naposledy třeba předevčírem večer. Blbý. To byl tady, ne? Jo, jo, to byl tady. Tak před 4 dňama třeba. Jsem byl taky tady. Tak před 5. A tak kdy jsi to dělal poprvé sám? Jo, poprvé. Před 5 dňama, dík. Aha. Když jsi zjistil, na co to máš. Když jsem zjistil, na co to mám. Na čurání. Deňo? Vyspět. Jo, odlož kus oblečení, ho. Já nehraju, já jsem říkal, že už nehraju. Nehraju. Tak odlož kus oblečení. Neodložím. Fan. Kus oblečení, dobrý fan, tak. Páru mikinu šup. A zase, no tak to je, tak to natáčit nebudu. To se mi nelíbí. No tak jako bude něco, no? Tak se kdá. Brácha. Ne. Tak to nemusíme hrát, že ani. Musím, ne, jsou. Už je ohrané, to je všechno dokolo. Jo. Co stopněte? Fakt?